Takže čau, tady zase od Pet Hardcore Hudry a tady to bude spíš let's play ze hry Terraria. Terraria je podobný na způsobu Minecraftu, ale Minecraft to není, je to na způsob něčeho, teda je to na způsob Minecraftu a je to fakt skvělá jakože hra, je to 2D a že můžu říct, že se si ji dneska stáhl mý poradil jeden kamarád a je fakticky jakože dobrá, takže se dáme do kopání pod sebe. Vlastně je to stejný kopání jako v Minecraftu, akorát že je o něco jednodušší, že to kopete rychlejš a účinně. Takže tady to spíš bude taky specifický díl. Tady to návrh jste si mohli povšimnout, to je taková moje taký doupě nebo barák, ten ještě budu dostavovat. Ale až později, teď se prokopeme někam vzhůru do nebe. Protože já si musím vyrobit nějaký torčky. 4, udělám si 12 těch torček. A to se někde posvítíme. Jsme věděli. Tak. Teď bychom to mohli ještě podkopat. Tak. Kámen taky budeme potřebovat. Kámen se hodí na všechno. Těžíme si pár kamenů. Proto se vydáme vzhůru zase nahoru a předěláme si trošku ten náš barák, aby nějak vypadal. Že tady ještě dáme torčku. Tak. Ještě nemám tu vodu, to je dobře. A furt kopeme. Z tady ty hry z té Terrarie budu natáčet videa často, můžete se těšit. Odbírejte, lajkujte, to hodně potěší a dá to vlastně lepší chuť do života, ne do života, spíš do toho hraní a natáčení pro vás tady ty videa. Potom vím, že mě někdo sleduje a víc mě to baví natáčet. Iron jsme našli. Jsou tady příšery, neboli monstři, jakože zombíci. To jsou tady bossové a to jsou hodně velký páni. A strašně silní bossové. Jsou tady slimy. Co je tady všechno, na co si vzpomenete, no. Nevíte, kde vás něco překvapí a kde vás něco nemine. Se dá říct. Po co začal hrát tady tu hru a ne Minecraft? Hodně lidí se mě na to ptá. Nevím proč, ale Minecraft po mý zkušební době, nebo po mojí zkušební situaci mě Minecraft moc jakože netahá, nebo spíš netahá, spíš nebaví. Mě spíš baví tady ta víc hra, ale někomu se líbí Minecraft, někomu za Terraria, vlastně můžete si vybrat podle svého gusta. Já se rozhodl, že budu točit Terrarii pro vás. Doufám, že mě bude slyšet, když uslyšíte takový pozdálí zvuky jako takový pištění nebo takovýhle něco. Tak, tady to si vůbec všímejte. A co je tady to za blok?
Mě docela zajímalo. Já ho zkusím vykopat. Ale nějak nejde. Asi mám na to špatný krumpáč. Jak se můžete povšimnout, se za mnou chystá zombík. Takže já se nalákám sem. No pojď. Zombík vítězí. Ano, zombík vyhrál. A ty asi se ptáte, proč zombík vyhrál? No, zombík vyhrál z toho důvodu, že já nemám moc dobrý věci na sebe, nebo ne spíš věci, spíš nemám dost dobrý věci vlastně, no, z kterou dělám crafting, něco jako craftovací stůl, něco jako crafting bedna v Minecraftu, neboli no, tady se prostě craftujete předměty. Takže já bych třeba potřeboval, to určitě nepotřebuju, bych třeba 2 dveře, ne, seberu, tak si odsvětlíme barák, nás tady nic nepřekvapilo potom, jsem nechtěl, to nevím, jak se to dává pít, sakra, přeby mečem, ne, kopat tu hlínu, tak, dveře si sem dáme, který tady nejdou dát, ale proč nejdou dát? To mě zajímalo. Zombie. Tak pojď. Že to jste neměli. Za mnou dostane, ten skočí. Tak a propadl se. To je dobře. Ne. Oh shit, další fail. Ale nevadí. Ten díl bude hodně failický, to víte asi každý. Že já moc dobře natáčet videa neumím, nebo spíš neumím komentovat dobře videa. Ale to se časem změní. Tak trošku podkopeme. Tak. To se trošku děláme jinak, aby to nějak vypadalo. Tak dám pryč. Tak. Jednu torčku a sem jednu do rohu. A to zatím stopnu, až bude den. Tak se zpátky ozvu a budeme pokračovat v naší stavbě v baráku. Takže zatím čus. A jak jsem říkal, že když bude světlo nebo bude už den, tak si postavíme lepší baráček. Takže se na to vrhneme, tady to si trošku prodloužíme a tady ten strom skácíme. Děláme si větší bydlení. Proto je pro 2 strašně malý. To se mě budou otravovat slimeové. To jsem nechtěl, ale to nevadí. Tak.
uděláme o 2 větší. Tohle se rovně. Teď to rozbijeme. Tak. Když se bude procházet, tady uděláme další patro. Tak. Spíš bude taková dole připravovací místnost a tady už bude taková kompletní místnost. Teď uděláme taky jakoby něco žebřík jako v Minecraftu, ale to není to takový, dá se říct takový tyčky nebo co to, já tomu moc nechápu, ale budíš. A vlastně když to proskočíte, tak se dostanete nahoru. Takže tohle uděláme dveře. Dáme taky prokopeme. Tady uděláme taky dveře. Tady to prodloužíme a tady hodíme dveře. Jdou. Do otvírat, dobrý. Dáme tady do crafting table a tam si něco vycraftujeme. Co bychom potřebovali? My potřebovali lavičku na pec by to chtělo. Pec si dáme takhle tady. Tak, teď půjdeme na crafting table. Co z toho ironu můžeme udělat? Barel. Čestku potřebujeme. A tu si hodíme takhle tady. Tady si budeme ukládat věci, které nebudeme potřebovat. Tak. Přejdeme ještě dolů a ještě si vykraftujeme cedulky nějaký. Potřebujeme si uděláme takový sklad.
budete koukat. Tak. Si dřevo. Si to uděláme, dáme si to. Tak. Co děláme ještě? A tady. Tady budu mít suroviny a dřevo a takovýhle. Edit, suroviny, kouse. Kliknu suroviny. Tady potom budu mít nějaký ty rostliny a tady budu mít nástroje podle nářadí. Tak. Jsme všechno měli, tady to ještě můžeme podkopat. Ať a spadni tam. Crafting. Cíly se nám taky budou hodit. Není blbý, jak se zdá, že by tam spadl. Já už moc na to chytrej. Tak. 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 A teď bychom mohli jít znova těžit. Kupujeme si klej, z toho si uděláme cihly. Spíš iron by se nám hodil. Koper nevím na co je, ale nemám. Torčky nemám. Už mám 9 torček a jdeme kopat. Já taky přesně nevím, co se jak craftuje, ale můžeme se potom podívat na internet. Takže to je docela zajímavý, co to je. Koper nějaký. To nevím na co je, ale asi vidím iron. Ne asi, ale určitě. Tak. Jaký rudy. Tady taky vidím nějaký rudy. Nevím, jestli tady jde jako v Minecraftu těžit diamanty, nebo... Vím, že tady jde těžit zlato, to vím. Na 100%, ale diamanty, tak to fakt nevím. Ale můžeme se mrknout, když budeme takhle kopat. Možná, že se dokopeme k nějakému pokladu, neboli k nějakým prostě dobrýmu pokladu, nebo k něčemu. Počkejte, já jsem nastavil mikrofon. Aby stál. Tak, dobrý. Mikrofon stojí a my kopeme dál. Tady hodím nějakou torčku. Budeme kopat dál.
Musíme se prokopat, Bůh ví kam. Tady musíme rozsvítit, nebo nevím, co tady je. Hlína asi. Ano, hlína. Že my kopeme dál a dál. Ano, a máme zlato, jsme našli. Už ho vidím. Kopeme zase teda níž pod sebe. Teď to jsem hledal, Luka. Teď to jsem přesně hledal. Tak. Tak. Jsme dole, teď se taky podsvítíme. O, nějaká zelená zase ruda, tu si určitě vykopeme. Dost dobrý název, a nevím, co to je. To vám fakt neřeknu, fakt to nevím. Si prokopeme. Co je tady? Nahoře bylo zlato, který jsem já nezahlídl, takže to je něco jiného než zlato. Ale vypadalo to stejně jako zlato, ale zlato to fakticky není. Co tady, to by mě zajímalo. Teď to si na zombíky. Sakra. Jsem nechtěl tady to. Pojď. A něco mu ubírám. A sakra. To jsem nechtěl. Teď fakt momentálně fakt nevím, kde jsme nacházíme. Jsme někde dole a něco jde po mně. To taky není moc dobrý. Tak pojď. Už najednou to po nás nejde. Ano, je to tady. Jde to po nás. To je podzemní žížela. To je taky něco jako příšera, která vám bere HPčka. Ale... absolutně nevím. Já už jsem jí zabil, pecka. To mě zajímalo. A my jsme potřebovali torčky. Ale my torčky nemáme. To bude docela problém. Co jsme to našli? Ale nějaký elixír, mládí. Aha, už mám plný život. Tak a my jdeme kopat tady. Vidím nějaké zajímavosti. Tam se určitě půjdeme podívat. Takže půjdeme tam. Jenom se musíme prokopat. Teď to si vemu tu torčku, to je moje, hoši. To vám tady jen tak nenechám. Kde ji mám? Moje poslední torčka. Jo, kdyby jsem přemýšlel dopředu a udělal jsem si nějakých torčky dopředu, a ne, abych šel na prázdno. Doufám, že ty videa moc nebudou dlouhý. Ale čím víc video dlouhý, tím líp, hlavně do toho mluvení, umím se strašně špatně vyjadřovat, nevím proč, už si od malička. Ale to vůbec nevadí, hlavně do videí musíte, pokud chcete vytočit let's play, taky můžete.
natáčím v programu Fraps, upravím v Corel Studio Video Pro X5 a vlastně dobře se umět vyjadřovat, to je asi všechno podstatný k tomu, abyste mohli natáčet vy videa jako já. Jestli umíte tady to všechno, tak můžete taky natáčet videa. Teď mě to asi zabije. Oh shit, oh shit, oh shit. Takže mě to asi zabije. Co říkám, sakra. Ale tam toho je. Takže nic, já si stopuju natáčení a v příštím díle se tam můžeme vrhnout. Takže zatím, jestli na tady to bude nějaký hlas, tak udělám i další díl a další díl. Já se jenom tady ještě vykraftím nějaký. Ne, jsem nechtěl, sakra. Kraftíme nějaký kopry. Nevím, na co je kopr, ale vím, na co je tady to. Misky. To je co pro boha? Tak to asi nic. Zkusíme něco nového vytvořit, nějaký nový přístroj. To zase pustit dovnitř zombíka, tak pojď. No jo, ty jsi blbec. A jak já to mám uhlídat asi z obou stran, ty vole. Ale jsem nechtěl, jsem klikl vedle. Tak pod to už je. No a ještě dalšího zombíka natáhni. Ty jsi frajer. Na tebe nikdo nemá. Pozor. Na něj fakt na to týpka nikdo nemá. Nemůžu. Co tady to by mě zajímalo? Čemu se tady to používá? Aha, jako ozdoba. Probá zavřít ty dveře. To je hrozný ocas. To je můj spolubydlící. Co jsem ještě chtěl? Ale prázdná lahvička, to bude na co? Bo spíš se tam vydám v offscreenu a potom se můžeme asi setkat tady. Takže tady ten díl bude, pro teď ten díl bude všechno. A v příštím díle zatím čau.